Takže to je chrám. Jenom si vás už poprosit, z kulturního hlediska jste se třeba taky poklonili, si vám to nevadí. Nerespektovali etiketu chrámu. To, aby tam byla v tom ta myšlenka, víš, aby tam nebyl jenom ten čin, ale že se musíš v té chvíli zasoustředit, co ti myslíš. Přesně tak. Se musím říct v hlavě, jako, co to pro mě znamená v té chvíli. Přesně tak. Aby to nebyl jenom pohyb. Pohyb. Jo, přesně, přesně. Fyzická, přesně, no. Krásný, ale já udělám takovýhle záběr tahle. A povídejte, povídejte, ono to asi bude mít vizory do toho stejně nějaký voice over a... Přesně, bude vyprávět o Kršnovi třeba. Ty jsi tam říkal v tom rozhovoru, že jo, něco o tady o Kršnovi a jeho možná taky partnerce. Ne? No, takže jenom takovýhle, ale povídejte, vysvětli jemu, aby věděl, co tam on má říkat, vizory taky. Poznáš nějaké z těch obrazů vizory prvně? Zkus skválně, ať ty se nevadí, ať to uděláme kvíz, co pozná. Já jsem mluvil na obraz, když jim nejdem, protože tak je na nějakou věcím, tak se jsem udělal, jde to na to nevím. Jo, jestli jo, krade mlíko, krade mlíko. Máš spoustu obrázků, jako ono normálně bývá chrám, už bývají božstva, že prostě jsou to sošky, ale tady to nemáme ještě ustanovený, to je takový složitý, že když už máš ty božstva, tak to musíš pustit takový speciální způsob, který je celkem náročný. Takže tady tohle je spíš takový jenom kazatelský středisko, takže tady máme jenom obrázky. A vlastně pro ty kazatelské střediska, tak tam musí diskrát tenhle obrázek, to je všechny nemá pravdu, to je právě z inkarnace Kršiny vlastně z 16. století. A my ho vlastně takhle přijímáme a vlastně on rozšířil to zpívání a teď jsme vlastně poprvé v té Indii. Vlastně tam už to bylo popsáno v těch písmech, jako v těch starých, je to jako už na začátku těch hradeckých textů, tak to máš těch popsaný a on s ním jako vytáhl a uvedl to do praxe. A my vlastně jsme následovníci v tomhle, takže vlastně v TikToku kazatelský hnutí, jakoby tady má jeho, aby pomáhal, kdyby to vlastně nám to v tom kázání. A tady tohle je prostě ta Guru Parampara, ty duchovní učitelé, kteří vlastně tady určitě tady máme pravdu a do až Prabhupádovi. No a tohle je pán, ten Nrsimhadev, to je jedna podoba Krišny, který chrání svoje obrany. No, to jsou vlastně tak tady třeba tohle je jako jedný božstva vlastně. Takový speciální příběh, prostě, vlastně, jo. To je vlastně takový božstva, když máš Juggernaut? Juggernaut. Pan Vesný. Vlastně, jak máš tuhle teatru, jestli jste na to někdy byli, nebo jste to viděli, bývá v každý rok to byla... Jo, ten festival, jasný. Někdy to viděte, to je fakt super, jako zážitek. V Brně a v Praze a je to prostě fakt jako velký kršňácký festival, kde prostě se táhne takový velký vůz přes celý město a zpívají se prostě Hare Kršna a právě na tom voze jsou vždycky tady tyhle božstva. No. A co je tohle za božstvo, tuhle typ? To vypadá jak nějaký strašidla? No to je prostě Jagannath, to jsou vlastně takový, já nevím, to je taky speciální právě příběh, že byl nějaký malíř, který měl nakreslit ty božstva nebo udělat, ale nějakým způsobem to nedokončil. Ale ten prostě ten král, který to viděl, tak se to nějak, já nevím, ale neznám ten příběh přesně, ale je to takový prostě speciální příběh k tomu. A to vlastně jedna podoba Kršny, no. Takový božstvo prostě. A tohle
vlastně tu lasí, když mám na krku, tak tohle vlastně je jakoby stělesněná podoba. Tohle, tu lasí keř vlastně, tak to je. To je její jej osobní podoba. A tohle co? To je Bandar Simha Dev, to je vlastně ta podoba Kršny, která chrání oddaný na půl člověk, na půl lev. Wow. Co je tady to, co má v ruce? To jsou ty jeho věci, co vždycky nosí v ruce, to je čakra, myslím, že jsou Darshana čakra, to je taková čakra prostě, kterou jako, to je jeho zbraň. Mm-hmm. Pak tady tohle je ten Astura. Mm-hmm. A tady je... Tady má list. To má list, no to bude asi list tu lasy nejspíš. Tady nějaký meč nebo drží ty dítě. Asi jo, jo, je to meč no, v té druhé podobě. A to je Pralát, má hráč, to je ten velký odanej. A co je tohle ta vodička? To je Ačman. To si dáváš, očištíš si tam takhle ruku, abys mohl šáhat potom na svatý předměty. Jasně. A ta je jenom voda? Je jenom voda. Hm. Jakože posvěcená. Není, není, to je prostě voda a vlastně, vlastně když chceš jako šáhat na svatý přeměty, tak budeš mít čistý ruce, jemná hmotně i. A to vlastně stačí jenom takhle kapku vody a potom si to očistíš. A tadle to ukážeš nám, jak se bane tutím. To se dělá k těm sochám tak někde, ne? Já to neumím, většině nedělá, ale... Smíš si na to šáhat? No to je právě posvátný, ale... Jo, ty na to můžeš šáhat? Spíš ne, vhodný. Jo, jasný, rozumím. Jo, to je pravda. Přísný pravidla celkem. Ne, nechápu, chrám. Třeba v sikském chrámu bylo vždycky, že ty nesmíš nikdy vůči tomu oltáři, kde leží ta svatá kniha a ty věci, tak ty nikdy nesmíš být zády, takže ty musíš... Jo, taky, tak my jsme už byli, to tam říct. To já bych se takhle... Já se umím takhle pohybovat. Ale když vyloženě stojíš, víš, když se jako otočíš třeba takhle jednou, tak to je v pohybu. Jo, jasný. Ale jako taky to není úplně ideál. No, že se i couvají, oni právě... No, ale tam právě to dělají, že odcházejí takhle. Takhle se musí odcházet pospátku, víš, musíš vždycky jako... Kulturně je to víc správně určitě. Já jsem na to zvyklý, právě tam. Tady to funguje stejně. Hustý. Krásné. Ale teďka při tom točení to teda budu takhle jako opovážlivě tak jako ignorovat, protože musím se natáčet, ale jinak je to krásný teda. A proč jsou všichni tak bílí, když jsou v Indii? Právě. Jo, a tady je tma. Jeho společníci právě měli světlou kůži. Mm-hmm. On je z jakého je teda vlastně kasty? Brahmanský. On je brahman, jo? Jo, ale vlastně... No, on je brahman a přijmul se brzo, protože brzo přijmul samé. A vyberete za svatý i Upanishady? Jo, jasně. Upanishady taky, jo? No, jasně. Jsou Upanishady, jsou vlastně dílčí části. Všechny, celou vesmu literaturu za svatou. Tam jsou dost šílený občas věci v těch Upanishadách. No to, totiž ten, ono se říká, že vědský poznání je jako strom přání. A ty vlastně si můžeš v skrze vědský poznání splnit cokoliv. A je to prostě pro všechny úrovně lidí, se všema úrovněma vědomí. Takže jsou tam i nějaký prostě jakoby třeba metody uctívání, které jsou pro lidi, kteří jsou trochu nižšího jakoby morálního charakteru a tak, aby je to postupně právě pozvedávalo na tu úroveň. Například tam obětují ty zvířata, polobohům. No já jsem myslel spíš to, jak je tam povolený to, jak, že můžou znásilňovat ženy. Ne, tam jsou dost hrozný. Ale to zvířecí, jo, to vím, koně obětovávali, ne? To je starý brahmánský rituál důležitý, protože kuň symbolizuje celý kosmos, ne? Nebo co symbolizuje pro vás kuň? Přesně, ale oni obětovali koně, ale třeba samozřejmě v těch vědeckých dobách, tak oni dokázali ty obětní zvířata opřivít životu těma mantrama. Oni obětovali ohně, ale ty zvířata přišly z těho ohně, vyšly v nových tělech. Proto právě v těch písmech je popsáno, že v tomhle věku, kdy jako by lidi nemají takové schopnosti, tak je to zakázané tady tyhle věci. Hele, tohleto je to, jak mám ten zpěv druhý, a tohleto je jako v jednom vydání, nebo co to je? To je Bhagavad Gita, akorát prostě tohle vlastně jsou stejné knihy, akorát dvakrát, a tohle je jiný vydání té Bhagavad Gita. Jiný vydání a tohle je půlka. To je Bhagavad, tam, to je to, co máš ty. A jo, jasný. To je díl toho Bhagavanka, ten Bhagavan tam v celku, tady je. Mm-hmm. Není, to vám ukážu až váš. A ty Upanishady tady nemáte, ne? Máme tady Isha Upanishad,
To je Upanishada, která mluví právě přímo o Krišnovi, nebo jo, o Krišnovi. Jo, jo, jo. Isha znamená vládce, jo. A tady je Arjuna. Právě 108 těch Upanishad. Hustý, neboli Srishin Mohi. Ale to mě teda, jako, jak jsi říkal, že to s tím znásilňování to nechává přijde, teď. Protože v Manu smrti máš, když někoho znásilníš, tak to máš tady smrti. No, oni to nepožívají za znásilnění, oni to tam popisují, tam je taková věta, že když, že jí máš přinutit ke styku a když nechce, tak jí zbyj holí nebo rukou. A pak je tam různý popis, jakým způsobem jí vlastně máš jakoby přemoci, i když nechce, když jí teda biješ holí a pak jí musíš dát ruku. Tak. Jsme ready. Hare Krishna Jai. Hare Krishna. Já budu tak chodit i v průběhu toho, jo, možná. Dělal takový záběry, aby to mohl dobře střihat, takový motion. Chingai loving it.
Tak můžeme. Tady máme jdu, tak budu jistit. Klidně. Shri Guru Charana Padma Kevala Bhagati Sadhana Dhamma Muni Sadhana Namate Jahar Prasade Hare Bhagatoriya Jai Krishna Prasya Jaj! Super. Super. Výborný. Fantastiš. Zkus si to taky. Hrej si. Počkej to. To je fakt super, že ty to drží. To je dobrý. Tak hraj. To se nedá brát, to se na to víc učím, mám tady, se tady, když budeš takhle stát a budeš moc takhle hrát, aby zároveň byla vidět ta zlatá hezky zkus tady, tak aby to bylo pro tebe komfortní. Tak jo. Když bych to udělal, aby tam bylo hezky, jenom to pozadí zlatý. Ale to bylo sradí, vole. Co si můžu pak v posadě tuto? Jo, tak. No, můžem takhle.